Takže ahoj, já jsem Štěpán Čimsa a ukážu vám videovzorák k úloze C3, tedy ke kombinatorice z třetí série X. Jelikož pro n se rovná 1 tvrzení platí triviálně, tak dále budeme předpokládat n je větší rovno 2. Začneme tím, že si nakreslíme nějaký trojúhelník, například o straně délky 5. Nyní si jednoduše na trojúhelník nakreslíme nějakou uzavřenou křivku a uvidíme, jestli si něčeho nevšimneme. Čáru máme nakreslenou a nyní se na to můžeme dívat. Tak nejdřív si koukneme, jestli vůbec platí podmínka ze zadání. Trojúhelník má tedy stranu délky 5 a vidíme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ostrých úhlů, tedy podmínka ze zadání je očividně splněna. Tak zajímáme se o ostré úhly, tak ty se vždycky lámou kolem nějakého trojúhelníka. Tak se můžeme podívat na ty trojúhelníky. Tak tenhle. Vybarvíme si je, abychom je lépe viděli. No tak když se na to tak podíváme, tak je vidět, že skoro všechny ty trojúhelníky jsou otočeny špičkou nahoru. Jenom jedna výjimka tady je. Tak co takhle si obarvit všechny trojúhelníky, co jsou špičkou nahoru? Tada! Tak nyní bychom rádi řekli, že se to kolem těchto trojúhelníků lámat musí, protože chceme dokázat, že těch zlomů musí být aspoň n plus 1, kde n je tedy délka strany trojúhelníka. Tak se teda všimneme, co se vlastně stane, když se čára kolem tohoto trojúhelníku zlomí. Tak pokud se kolem něj zlomí, tak zřejmě vede paralel dvou stran tohoto trojúhelníka. Pokud se nezlomí, tak může vést podle jedné strany, například jako u tohohle trojúhelníku, nebo podél žádné strany, jako například u tohohle trojúhelníku. Ale určitě se nemůže stát, že by vedla podél více než jedné strany, pokud se tam neláme. Protože kdyby vedla už podél dvou stran, tak už se jedná o zlom. Navíc, i když se čára kolem trojúhelníku láme, tak zřejmě nemůže vést kolem všech tří stran. Teď už to všechno jenom jednoduše spočítáme. Nejdříve si spočítáme, kolik je vyznačených trojúhelníků. Tento počet si označíme například T. Tak se dáme do toho počítání. Nejdřív v první řadě 1, ve druhé řadě jsou 2 a tak dále, až v poslední řadě jich je n, v tomhle případě 5. Nyní si spočítáme délku naší uzavřené čáry. Ta je zřejmě stejná jako počet bodů na ní. A ten bychom mohli spočítat buď jednoduše jako v předchozím případě pořádcích jako 1 plus 2 plus a tak dále až plus n plus 1. Nebo to můžeme spočítat trochu jednodušeji v závislosti na počtu trojúhelníků. Délku si tedy označíme d a vypočteme ji tedy podle počtu trojúhelníků t. A to jednoduše tak, že za každý ten trojúhelník započítáme jednou bod nahoře a zbývají nám body ve spodní řádce, kterých je n plus 1. Takže délka d se rovná t plus n plus 1. Nyní si označíme a0, a1, a2, počty modrých trojúhelníků, které sousedí žádnou jednou nebo dvěma hranami s naší čárou. Součet A0 plus A1 plus A2 je zřejmě T, protože to už jsou všechny modré trojúhelníčky. Jelikož naše čára sousedí na každém svém úseku s jedním modrým trojúhelníčkem, můžeme si délku této čáry vypočítat i pomocí A0, A1 a A2. A to zřejmě jako A1 plus 2A2. Nyní si můžeme vyjádřit A2, tedy platí A2 se rovná D minus A1 minus A2 a ještě můžeme odečíst a přičíst A0,
čímž dostáváme A2 se rovná D minus A0 minus A1 minus A2 plus A0. Ovšem s využitím toho, že A0 plus A1 plus A2 se rovná T a toho, že D minus T se rovná N plus 1, dostáváme A2 se rovná N plus 1 plus A0. Modrých trojúhelníčků, kde vede čára kolem dvou stran, je alespoň N plus 1 a kolem těchto trojúhelníčků se tedy čára láme. No ale to znamená, že všech zlomů je dohromady také alespoň N plus 1. A jsme hotovi.